A dalším řečníkem v pořadí je pan Radim Smetka, místopředseda strany svobodných občanů. Děkuji panu Kubičkovi za slovo. Děkuji, že jste dorazili a myslím, že je nás tady dokonce víc, než nás tady bylo minule. Já už si teda nepamatuju, pokolikáte tady jsme, minule jsem si to ještě pamatoval, ale budeme tady určitě muset být i za měsíc a za dva měsíce a tak dlouho, než bude to pololetí roku 2012. A do té doby se bude určitě ještě situace hodně vyvíjet. Doteď jsme byli svědky vlastně tří způsobů, jakým se z nás EU snažila dostat peníze. Pan předseda je tady vyjmenoval. A já bych chtěl vyzvat třeba blogery blízké svobodným a vlastně všichni, kdo tady jste. Zkuste se zamyslet nad tím, jakým způsobem to schválně ti eurokraté udělají příště. Jaký nápad ještě vymyslí, jak z nás ještě ty peníze dostanou? No tak už máme dvě cesty přes měnový fond, máme tady ten euroval záchranný. Třeba vás... Ta prostituce tam byla. Jo, ta prostituce, no. Ono, to je spousta věcí, co by se dalo ještě, jak je to slovo na i? Imputovaná prostituce, no. Je spousta způsobů, jak z nás ty peníze dostat a popuste uzdu fantazie, zkuste to víc, než mají fantazii eurokraté, abychom věděli, co nás ještě v příštím půlroce čeká a proti čemu tady budeme ještě v příštím půlroce demonstrovat, abychom se na to už předem připravili. Děkuju a předávám zpátky slovo panu Kubičkovi. Pane Kubičku, můžu na to jenom jako jedním slovem. Mně se to líbí samozřejmě jako vtip, ale měli bychom si být vědomi jedné věci, že my když něco takového napíšeme jako vtip, tak oni se toho pak samozřejmě chopí. Takže předtím bych samozřejmě velmi varoval. Já bych k té smlouvě o MMF dodal asi to, že kdybychom byli my jednou vládní stranou, tak bychom asi, pokud je o MMF, nepředkládali parlamentu návrh na změnu smlouvy, ale návrh na vystoupení z toho Mezinárodního měnového fondu, protože to je organizace, která je naprosto přežitá, je zneužívána k něčemu, k čemu vůbec neměla sloužit, takže ať si ji dělají, jak chtějí, ale bez nás. Je to takové zvláštní toto říkat o MMF, když jsme to vlastně říkali už o některých dalších institucích, jako je například Evropská unie, tak jak se pravidelně scházíme 28. října na Den nezávislosti, tak jsme tak vnímaní jako nějací negativisté, jako že chceme z institucí vystupovat, no tak samozřejmě ze špatných institucí ano, ale jsou tady, řekl bych, i instituce dobré, takže bych považoval za racionální například vstoupit do EFTA, což je smlouva velmi milá, smlouva o tom, že ty státy mezi sebou si nebudou klást bariéry vzájemnému obchodu, takže to je něco, co já bych doporučil i těm zemím, které asi brzy budou muset opustit eurozónu, protože pokud Řecko bude muset opustit eurozónu, tak zavedení vlastní měny je samozřejmě porušení smlouvy o Evropské unii, která říká, že jakmile se zavede euro, tak už jediná Evropská centrální banka má právo vydávat bankovky, takže opuštění eurozóny je v podstatě ukončení smlouvy o Evropské unii tou danou zemí, tedy de facto vystoupení. Doporučil bych určitě takovým zemím, ať to bude Řecko, ať to bude Itálie, ať to bude Německo, ať to bude Irsko, záhy vstoupit do EFTA, ale samozřejmě podstatné je to, že proces vystupování by rozhodně neměl být řízen z centra. Merkelová i Sarkozy myslím jasně dokázali, že oni tyto věci řídit neumí. Měli by si uvědomit ti Řekové, ti Italové i ti Irové, že oni musí ten proces vystoupení udělat sami. Musí to být konečně jejich vlastní rozhodnutí, už nechceme u toho být, je to neúnosné, uděláme si opět svoji vlastní měnu. Musí to být prostě jejich rozhodnutí. Vracím slovo Kubičku. Děkujeme. Já děkuji panu Machovi za to, že připomněl, že volný obchod není doménou Evropské unie, ale že je možné ho založit i na smlouvách, které svobodně uzavřou jednotlivé státy mezi sebou.